Poďme si dať hru, ktorá sa volá Nespokojný režisér. Jo! Co je? Já se nechce dělat nespokojený režisér, škoda. Nic, to asi budeme. Ne, promiň, já ti režíru každý den, mě to sere prostě. No to tak, já ti vyhovím, pozri se, když to nechceš. Já vidím, že on je zase jiný, no. Zahraješ si něco jiného. Ne, zahrajem si to, dobře. No, aby jste chápali, že čo se tu právě udělalo, Ondra, podle mě výborně robí tuto hru. Jo. Len od jistého času se... Já ti řeknu od jistého, od té doby, co v tom hraje Štěpánek. Ty vole. Ano, objevila se tam jedna postava. Ježíš, tak jsem zase špatný. No, to je tato postava, kterou no, právě Michal hrá. Michal totiž začal dělat postavu takového herce kreténa. A mě to začalo postupem času tak srát, ale tak strašně. Čiže možno to spoznáte potom v tom, ale dobre, dôležité je teraz si povedať, že čo za dielo bude Ondra režírovať. To je jedno, co bude režírovať, vždycky ho dosere Štěpánek. Já to rád nebudu. No čo teda, čo by ste chceli vidieť ako divadelné dielo, alebo teda, môže to byť aj film, ktorý sa naravno nejakým spôsobom odohrá. Pretty Woman. Pretty Woman? No dobré. Mohl by. Čiže... Já nechci a Pretty Woman. Ne? Nevím. Ne, a dělá přes, ne, to nedělá. Jsem rád, že se s ním zastal Štěpánku. Pretty Woman by nebylo zlé, keby teda jsme si dali, podle mě. Ta skupina... On nechce dělat Pretty Woman, já jsem to chápu. Já vůbec nevím, o čem ten film je. Přesně. Štěpánku, drž hubou. Já to nevím, o čem to je, já nevím, co tam bylo za scénu. Ale to je, pozor, tam si dáme scénu, konkrétně ti můžu povedat, že oni išli do Richard Gere spolu s Julia Roberts, išli do takého obchodu vyberat čáty. Ano. No. A ta scéna spočívala v tom, že ta predavačka ju považovala za nějakou flandru alebo něco, ale nakonec si kúpila drahé šaty, nedobré hovorím? Asi ne. Vlastně skončilo to tak pozitivně pre ňu, že se akože vysmiala tej predavačke, že teda. No ale jako, ale ona byla flandra. Ano, jasné. Chvíľu, potom už ne. Blbost, ty vole. Sedí si Richard, já si jdu koupit šaty. Ty si jdeš koupit šaty a Štěpánek je prodavačka. No, Štěpánek je Richard Gere. Aha, tak jo. Hele, já vím, že to máš o to ťažšie, ale... Takže, kdo je kdo? Já jsem ta Julča. Ty se nevím, zda je podobáš. No, tak jo. Začínáme teda, píše, prosím vás, vítám vás na dnešní zkoušce. Jsem rád, že jsme došli všichni. A co vám mohlo, že jsem měl zpoždění? Nic se nestalo. Podívejte se. Má nohu po operaci. Podívejte se. Všichni víte dobře, že já teda tady konkrétně s Lubošem, tady Štěpánkem, jsme to neměli mezi sebou dobrý. Došlo k určitým jako hádkám, krizím. No, tam on už hádí, no. Nedělalo to do dobrou atmosféru v souboru. Vím, že vlastně už na to začaly dojíždět i ty představení, že jo? Takže já jsem chtěl říct, jakoby, že teda oficiálně, Luboši, teda pojďme zakopat tu válečnou sekeru pomyslnou. Jsme ti dobrý. Tak jo. Tak jestli jdou umělický, tak už je to hotovo. No. Ty jste bohem, to není možný. Tak dobrý, takže Luboši, já se pokusím teda udělat všechno pro to, aby to mezi náma kapalo a aby i ty výsledky té práce byly teda lepší. Tak pojďme. Takže ukažte. Prosím, Luboši, říkal jsi něco? Myslím, že takovýhle kdyby byli všichni.
Jseš hodnej, Lubošku, tak jo, tak pojďme, pojďte mi teda ukázat celou tu věc, ať víme, o co jde. Mou úcta, jedny šaty tady pro dámu. Tady jsou na výběr šaty pro vaši cuchtu. Tak asi nějaký zkusit, ne? Je to celý, nebo to ještě pokračujeme? Děcka, znajte se. Vím, že jsme oficiálně zakopali válečnou sekiru. Já to nechci pokazit hned, ale upřímně řečeno, to, co jste předvedli, možná přišlo někomu vtipný. Nebylo to dobrý. Já se bráním tomu použít slovo brutálně zoufalý, ale pojďte to zkusit ještě jednou, třeba se to jenom nějak nepovedlo. Kluči, bylo to brutálně zoufalý, pojďte si něco udělat. Pojďme. Pojďme, jak tam nastupuje ten chlapík s tím syfilisem. A potom teda poprosí tu postiženou moravskou paní, jsem pochopil, o šaty, která to nabídne, pak tam tý mongoloidní slečně, co jde poslední. Jsem já. Tak pojďme. On si dělá legraci, on takhle to háho zná, on má se vybičovat. Mauctra. Ona tam opravdu je mauctra, jo? Není. Nevím, tak jako zdá se mně, že to úplně necharakterizuje toho milionáře, ajaj, který přichází do toho obchodu. Myslím, že Mautsta mě to hází trochu někam jinam, Luboši. To nevolím žádný slova, který by tě nějak napadaly, si myslím. Pojďme zkusit už tím příchodem vyjádřit toho milionáře. Pojď, Lubošku, pojď, neboj se. Nějak hezký. Pome, já to, Luboši, neboj se. Můžu si já jsem koukal na tebe. Chtěl jsi vyjádřit to, že ta paní se omylem prostě uprdla těsně před tím, než ten... Ne. Pokud ne, musíš stát trochu jinak. Jseš ráda, že přichází do toho obchodu někdo? Jako, jsem jako... Mohl bych to trochu vidět, že má radost, že do toho obchodu někdo přichází. Jo, to je možný. Jo, tak dobře, děkuji, ty seš moc laskavá. Pojďme teda. Pardon, co se tam děje té prodavačce v té hlavě? Buď si myslíš teď na svoje, nebo mě chceš opravdu zavraždit. Jo. Víš, jak vypadá prodavačka v obchodě? Ví. No. Luboši, ukaž mu, jak se tváří prodavačky v obchodě. No vidíš, hele, podívej se. Ten to má hotový hned. Tak pojďme. Pojďme, nastupujeme, no. Luboši? Ano. Něco jsem pokazil? Jestli se ta scéna odehrává po černém pátku na burze, ten nástup je dobrý. Jo? Ale ona se neodehrává po černém pátku na burze, ten člověk pořád ještě aspoň drobný majetek má. Ano, ano. Nástup mě jako milionář, Luboši. Pojď. Šaty! Tady,
Čiže, ale Lucy, to je výborný, to je výborný, no, on tak se zprobudil, je to dobrý, no? Hurá, juchu, šaty tu, pro vašu buchtu. Čtyřicítky nebo? Čtyřicítky i dvacítky. Takhle, čtyřicítky budu mít já za chvíli. Je to dobrý, ale když přijde ten zajímavě hraný milionář, není tam ten konflikt v tom, že ty pokládáš tam tu osobu za nějakou jako kurvu? No, to bude tak, no. A to ti pořád vydrží tohle? Nebo si tím chtěl něco vyjádřit? Jo, co tu radost, jakože je tam milionář. Ty máš radost, že ti přišla kurva do krámu, jo? No to ne, zase to. No tak, to tak radí, ať je tam mě. Změna. Jo, dobře. Jo, ty si, hele, zkoušíš to, držíš to dobře, tak ať já, to já mám radost, že přišla ta kurva do krámu, nebo ne? Ta kurva do toho krámu přišla s tebou. Yes, to, tebe to moc nepřišla. Já jsem hlupák, já jsem, jo? Já si ta kurva přišla se mnou, jo? Tak přichází jako milionář s kurvou, pojď. Šaty pro kurvu! Uj, uj. Uj. Helejte se, můžu se vás zeptat. Můžu se vás zeptat. Já mám jeden zásadní problém. Ve všech těch hrách vždycky Luboš místo, aby koukal na toho herce, čuměl na mě. Teď už na mě čumíte oba. Čumte na sebe, ne? Mezi váma je konflikt, jinak je to hraný docela dobře. Co dělá ta kurva vzadu? To mě napadlo taky, čověče. Kde ta kurva první je? Tak přichází Jasko jako milionář za kurvou, jo? Tak do krámu nastupuje kurva. To je řízek, ty vole. Já jsem s ním dělal v Sedlčanech. Jo? No, to je kofr. To, co jsi tam dělal? Ocelový město, pojďme. Fuj. A juch. Štěpánku, ty to asi nevíš, ty už na mě zase čumíš. Ty máš nějakou nemoc, nebo co se děje? Nemám. Já jsem zakopal válečnou sekeru, ale ty věčně čumíš jenom na mě, Luboši. Já vám to dělám kvůli. Dělej, hraj mě ten text. Můžu se zeptat, kurvy, proč si kurva sedla? Ona byla celý den v práci, tak je odvaná. V tom případě bych doporučil kurvě, ať si sedne předtím, než přijde na ten výstup. Páč tady asi, co tam bude Luboš říkat tobě? Ty víš, že jdeš do krámu s ním. Já on se... to musí snad říct tý prodavačce, ne? Já jsem píčel, jsem. A já? Co, Luboši? Co mám teďka říct teda? Říkej cokoliv, ale Luboši, nečum na mě. Já si dám takhle, já dej si cokoliv, kamkoliv, jenom na mě nečum. Pojďme. Luboši, díváš se pořád na mě? Já jsem teďka se nedíval. Díváš se na mě? Já jsem se díval, já jsem jako se díval. Dobře, já ti pomůžu, já se ti posadím na druhou stranu, Luboši. A pojďme teda udělat ten příchod, kdy jde kurva, pokud si dobře pamatuju, kurva před milionářem. Nastupuje. Zeptat, mě to celou dobu zajímalo. Proč vy herečky, když hrajete kurvy, vždycky vemete něco do ruky a točíte s tím? Nevím. To je odpověď, nevím, že jo. Je to přišlo erotický. Takhle, co to určitě není, tak je erotika. Erotický to opravdu není, když máš šimpanze pověšeného za kravatu v ruce a točíš s ním. Ano, toho jsem myslel, Luboši. Jsem rád, že jsi to všimnul. Pojďme. Já, pardon, že to za...
představuju, Luboši, já nevím, jestli mám už zbytečný podezření, ale já mám pocit, že po mně pokukuješ. Já? No. Nekoukal jsi tak bokem směrem ke mně? No. Luboši, zahraj to jakkoliv, jenom nečum na mě. Pojďme, nastupuje kurva. Takže šimpanz pověšený na zádech ti teda přijde erotičtější než šimpanz, se kterým se točí, jo? Je tam nutnej ten šimpanz, jenom se tak ptám. Ne. Ne. Tak pojďme, neboj se, že budeš o moc míň vypadat jako kurva. Tak pojď, Luboši, co se děje? Nic se děje. Helejte se, Luboš se na mě podíval, je to pravda, ale mám pocit, že možná se podíval, protože se do té doby neozýval ani jeden text. Můžete zkusit u toho kurva mluvit? Já nevím, co mám říkat. Já jsem nemluvil na to. Aso je. Máš nějaký přání, Lubošku? Nestůj u mě a nečum na mě. To je hrozně těžký potom to dělat. Je to těžký, je to těžký. Věř mi, že pro mě je to daleko těžší. Pojďme. Jedny šaty pro kurvu. Luboši, ty jsi to opravdu pochopil tak, že se ten milionář sám sebe masturbuje do svých míst. Je to tak? Takhle jsi to pochopil? Já si tě jenom ptám, protože to tak vypadalo, že to děláš. Já pak nemám co hrát. Dámy a páni, dneska jsme čekali Jandra Sokol, Michal Šutánek, Michal Kence, Igo